přísahám, že to jsem nebyl já. To bylo v té hře, přátelé. Nicméně vítejte, dneska jdeme hrát hru Stup Zombie Rebel bez pulzu. Vůbec jsem nevěděl, že tato hra existuje, nicméně v této hře jde o to, že jste zombie a musíte zabíjet lidi. To je všechno, co vím a myslím si, že to stačí. Pojmenujeme se Zombie Mace. Jeden hráč a to je všechno. Tady je varianta, že může hrát jeden hráč a není tady žádná jiná varianta, jako třeba dva hráči. Ne? Šílená obtížnost, to je pro mě. Budeš si přát, abys nikdy nevylezl z hrobu. Já si přeju, abych nikdy nevylezl z... Dáme si snadnou. Lidé jsou skoro stejně tupí jako zombíci. To platí pro většinu lidí, co si budem. Sakra, začíná filmeček, výborný. Co se tady děje, sakra? To jsou lítající auta, ty vole. Oni jedou na prdy. Punchbowl je modelem staré dobré americké vynalezavosti. Většinu věcí... Ježišmarja, to nemůžu dát na YouTube, ty vole. Dnes ráno to řekl nejbohatší muž světa. To budu já, díky mým hrdinům, ano. Hero v popisku, přátelé, všem děkuji moc krát za podporu. Ty vole. Tak to byl těžký jumpscare. Ruce pryč od mýho párku! Ježišmarja, to začínáme skvěle. Kradnul mi párek! Ale, to vůbec nebylo pěkné, v našem městě se nekrade, budete to muset vrátit. Ty vole, ty svině, on má cigáro v hubě, tak to je dobrý. Ukradnul mi párek! Aby ti neukradla i ten druhej. Ten pán má nějaký mozkový záchvat. Tam ten pán nebo já? Měli bychom mu ten tlak v hlavě nějak zmírnit. Stisknutím S sežere Štědův mozek. Takhle, když mu sežere mozek, tak už nebude mít záchvat. Páni, vy jste ho vážně uklidnil. Už sebou nebude tak škubat. To si myslím, že nebude, no. Jen se na vás podívám a hned vím, že se vám v punchbowlu bude líbit. Já si myslím, že se mi tady bude hodně líbit. Trochu prošli, abyste se tu trochu zorientovali. Ano, jen počkejte, potřebuji tady něco vyřídit. Co jste říkala, paní? Na to, že máte díru v břiše, chodíte vážně dobře. Já se aspoň vyvětrám plíce po té cigáre. Dobré jitro, důstojníci. Zmrkni, roboprůvodkyně. To je nějaký agresivní. Nechceme, aby tu zabílý hodně obcházel ten nechutný somrák. Co hnusnej somrák, co furt prosí lidi, aby si koupili hero. Na tož, abychom se toho pána dotýkali, foj. Já a taky ani nechci, abyste se mě dotýkali, pánové. Jak mluví anglicky najednou? Zapomněl češtinu. Ty vole, co to za policaj, tam se ani nebránil. Počkej, já jsem si z něho udělal svýho parťáka. Nikdo, jseš obklíčenej! Nejsem, za mnou nikdo není, vole. A chápu, trápí vás větry. Trápí vás větry, jak to víte, paní? Fkem si mám prdnout, jo? Ta hra byla stvořená pro mě. Jak to, že jsem o téhle hře nikdy neslyšel, to nechápu, to je úplně skvělý. Nepřemýšlel jste o změně stravy? Moc by vám to prospělo. Moje strava mi vyhovuje, paní, mě to celkem chutná. Kolik nás už tady je, ty vole? Za chvilku budu vlastnit celý policejní sbor. Proč k nám nepozvete i své přátele? Já nemám žádný přátele. Pojďte, hoši, pojďte. Ty vole, to je armáda. Koukám, že tam čekají další tři policejní auta. Vítejte v budoucnosti. No, jestli tohle je budoucnost, tak potěš pán Bůh. Ty vole, co to je? Jsme tady. Počkej, oni nejdou za mnou, to jsou kreténi. Bav se, žermosky. To je open world MMORPG asi, že? To si pište, že se budu bavit. Dneska krásný den. Ano, dneska je hezké počasí. Počem, hajzle. Super, tohle video bude mít skvělou monetizaci určitě. Ježiš, už po mně jde policajt. Já nepotřebuji další díru v břiše, pane, já už tam mám jednu velkou. A já tě zastunuju, hajzle. To jste čekal. Kdyby tohle byl World of Warcraft, tak moje klása se bude jmenovat Fartr. Tak, já se jenom budu koukat, jak vám to jde, hoši. Krásný pohled. A ten jde po mně, hajzel. Čurám jim skákat. Je to hrozná zábava, akorát nevím, co vám k tomu říkat. Já myslím, že to je hodně vtipný. Napište do komentičku, jestli to je vtipný. Pokud to není vtipný, tak napište, Macy, není to vůbec vtipný zabíjet lidi. Pojďte sem, hoši, pojďte sem. Pojďte sem, mám ho. Tam je náš cíl. Armádo, pojďte, neflákat se. Ty vole, Pendolino, tak jedem rychle. Ještě někomu došly náboje? Tak to máte celkem problém. Dnes se můžete v nejzelenějším skleníku se v Katzenbohu. Já jsem se zamiloval, sakra. Chtěl bych pro sebe její srdce. Jste se vším spokojená, paní Mandejová? Ano, jsem. Opravdu nic nepotřebujete? Chlazený nápoj, ne. Cigaretu, masáž chodidel. Ježiš, co to je za uchyláka? A já se snažím, aby nic nenarušilo tento nenádherný, úžasný... Sony. Co to je za uchylák? Dívejte se sem. A velký den. Velký den. Tak jsem tady, hoši. Myslím, že to bude zájemná láska. Jajzle, ty jsi mi ukradl ženskou. Počkej, na to mám blíct jako, nebo? Počkej, cože, já umím jezdit v autě aj. Cipni! Ha, teď se hodí moje skilly z mafie. Tak.
pušu a to umějí střílet. To je zábava, to je strašný. Je to, že jsem o téhle hře nikdy neslyšel. To je tak super. Já vůbec nevím, kam jedu. A je mi to úplně jedno. Dokud mám co zabíjet, tak jedu rovně. To je hnojomobil. Každý auto, v kterým já jedu, je hnojomobil. Když to auto převáží hnůj, mám pocit, že jsem to tady vymlátil celý. Počkej, tady už jsem asi byl. A počkej, tady jsem nebyl. Ježišmarja, ne můj hnojomobil. Ne, rychle dovnitř. Ha, našel jsem vchod. Tak pojď sem, vědátore. Prý mě nikdy nechytne. Capable of any repairs you might need. Držobu. Just parts to me. To jsem nechtěl, pane. Tak, oprav tohle, debile. Zdravím vás. Kde si tady berete, paní? Opravdu vám ta díra v boku nevadí? Protože mě docela jo. Musím se koukat, jak se vám tam bimbají všechny vnitřní orgány. Ještě, že nekoukat, jak si mi bimbají vnější orgány. Co to je? Odhodíš své vnitřnosti? Já po ní hážu své orgány. Čekaj, proč drhá? Neříkej, že se mě bojíš. Ty jsi někdy neviděl slavného youtubera? Pačem, hajzle. Tak a máš to. Ty vole, co to je? Mu uletěla půlka těla. Ty vole, on se plazí. Nechybí ti nohy, kámo. Buduje se nám tady dobrá armáda. Ten týpek tam zůstal vevnitř. Puště mi, já chci za vama, hoši. Tam mi to vypadá jako, že je hrozná zábava. Já vůbec nevím, kam jdu, teď to jako je blud. A, dobrý, jdu správně. Pojď sem. Nestýč se. Hajzle. I'm bringing you in your brain, hajzle. To ještě nikoho nenapadlo mě střelit do hlavy, já nevím, přece zombíci se vždycky zabijou výstřelem do hlavy. A neříkej, že bude boss fight, sakra. Ano, ale ne s tebou. A kde zůstala moje armáda celá? Si budu muset udělat novou armádu, no, co se dá dělat? A to je ideální příležitost na to si prdnout, trošku si... Já nevím, co jsem žral, ale očividně to nebude moc zdravý. Mám ruku a nebojím se jí použít. A to máme všichni. A já mám 3 ruce. Ty vole. Ale krkovičku mám nejraději. Já bych si sedl, ale nejspíš by mi upadly nohy, pane, víte? Myslím, že je velice nápadité level design. Mám pocit, že tady chodíme furt dokola. Je to hodně repetativní, ale repetativně zábavný. Moje oblíbená ruka, ajaj. Nechci vědět, na co jsi používal. Tak, pojďte, hoši, jdem se tady prozkoumat. Přece jenom asi nebudu zas tak špatné. Nějaký emoce ještě ve mně zůstaly. No, tak ne, no. Je to v prdeli. To mě podržte. Mrtvoli chodí. Já ti podržím ruku, jestli chceš. Ale klaker ze zvláštní jednotky se nevzdá bez boje. Jestli chceš bojovat, tak se přijde ke mně do armády. Má to jenom jednu podmínku. Nesmíš mít mozek. Já nechápu ten svět, proč jsou tady lítající auta. I když auta vlastně jezdí po zemi, oni se jenom vznáší. Jako k čemu to je? 50 bič. Nevím, jestli mám u sebe dost peněz. To nic, pane, tohle je na účet podniku. To není nutný. O, je mi ctí. Co to je za diskuzi? Nevím, jestli mám peníze, to je na účet podniku, to není nutný. Jo, takhle se čerpá benzín. Se do toho vychčíješ prostě, jo? Aha. Potřebuju na záchod. Jemu se z toho chce chcat. Zanícená rána ve střevech, hnusná kravata. To bude jen angína, vole. Na to nebyl kopanec do hlavy. Ne, to je jenom trhanec do hlavy. A jsem tady, Mace. Co nám řekneš šítrýho? Ano, jsem to fakt já. What's that? Ty vole, chudák policajti. Okay, everyone turn to the right. To jste nečekali, co, hoši? Ahoj, hoši. Vy už jste zombíci, koukám. Já vás osvobodím, páni vězňové. Nebudete vězněm svého hloupého mozku. Tak, jdeme, pánové. Tak, věřte, neflákáme se. Musím vyzkoušet vaše schopnosti, jestli se hodíte do mýho týmu. Já si zatím prohlídnu teď ten krásný plakát. Tak se snaž trochu. Ježíš, co to je za souboj? Co se to tam děje? Oni mě pozabíjeli moje kamarády, to je v prdeli. Branto, Věnceslav. Nic nevydrželi. Ten pocit, když za jeden den umřeš dvakrát. Zdravej policajt je zdravej policajt. Já jsem šťastný. Jste šťastný? Já jsem taky šťastný. Au! Jo, myslím, že jsou hodně šťastní a hodně zdraví. Ukažte, vypadáte velice zdravě, hoši. Miluji, když nepřátelé ve hrách odhalují svoje plány. Zahojte doktora. To bys zahodil. Doktora jsem ještě neochutnal, to je dobrý nápad. To je můj hejzle, co si to dovoluješ? Někdo si vytáhl zbraň, to slyšel. Yikes! Lepší reakci si udělat ani nemohl, no. Čekaj, já ho vidím v odraze. Hoši, vás nenapadlo, že? Podívat se do zrcadla. Co to děláš? Kajk. Tady šéf! Máme tu červený poplach. To už je za spátýho. Na policejní stanici máme zombíka.
Řekl bych, že by si měl mluvit v množném čísle. Na policejní stanici možná máte zombíka, ale nemáte tady policajta. Zombie hemeroidy nebo co? Něco mi tam trčí, nevím, jestli to je hemoroid. Já už nevím, který je živý a který ne. Já se v tom trošku ztrácím. Oni vypadají všichni stejně. Udělám ti Himmlerův zákrok, nebo jak se tomu říká. Vy jste všechny sežrali, vy jste mi nic nenechali, hajzlové. Takže dámy a pánové, jakožto vedoucí tohoto sboru bych k vám chtěl promluvit a poděkovat vám. Ty hajzle, jsi přerušil. FBI, open up. Aha, to mi úplně nevyšlo, že? Hej, to jsou moje orgány. To si dám dneska na obídek. Tak teď poslouchej, ty kretenský mozkožroute. To je sympatický pán. Přece je nenecháme zlikvidovat tak skvělý a potenciálně užitečný exponát. To jsou fanoušci kanálu Mace? Já jsem si utrhl ruku. Já hraju za ruku. To je dobrý. Ježíš, to je sranda. To musí uslyšet, ne, když ta ruka dělá takový hluk. Ježíš, to je cool jak svině. Ruka na stropě. Ty vole, tak to je dobrý. Já jdu za policajta. Já je postřílím všechny. To jste nečekali, co hoši? Já jsem taky nečekal, že budu hrát za policajta a střílet po ostatních. Myslím, že budou muset zvednout náborové příspěvky pro policajty. Chci blahopřát těm, kteří toho zombíka chytili a vrátili tak do našeho krásného města Mír. Ano, mír a klid. Ty mu upadla hlava. Teď se všude válí hlavy, sakra. Jsi tam vlezl, hoši. Doporučil bych vám jednu takovou tajnou taktiku, která se jmenuje Kryuse. A ty blbý, když ješený postřím, tak pak nebudu mít žádnou armádu. Ty nemají žádný vězně. A jo, vlastně, já jsem zapomněl. Je tady jeden. Kámo, přišel jsem tě vysvobodit. Doufám, že dostanu zombie medaily. Já jsem ho pohladil po hlavě za odměnu. Pojď sem. Já jsem ho protáhl skrz. Tady šem. Zase šéf a sakra. Tak, armádo, kde jste, sakra? Pojďte mi pomoct, to nedám sám. Já už jsem v tom prostě profík tady v té hře. Ty vole, jsem mu urval ruku a tou rukou jsem mu utrhl hlavu. Ty vole, kam jsem to přišel, bude boss fight? Jsem rád, že jsi za mnou přišel přímo do kanceláře. Ano, potřeboval bych si s váma promluvit. Řekl jsem, že si zatancuju na tvým hrobě. A taky, že jo. Okej, okay. Trsej, počkej, cože, já mám tančit? Já nevím, co se děje, já absolutně netuším, co se děje, přátelé. Sleduji, jak velitel tančí tlačítky pro pohyb, pak po něm pohyby opakuj. Ježíši Kriste, co to je za minihru toto, vole, já se poseru fakt. Tisknutím pravé tlačítka můžeš tanec přeskočit. Trošku se ti zasekla nahrávka, kámo. Co to je za dementa? Jo takhle, už chápu, kam tančí. Tu máš, zombie! Počkej, cože? To nepochopil úplně, co to měl na té noze? On šlápal na svýho šulínka, nebo co? Myslím, že to bereme moc rychle. Klídek, zlato! Myslím si, že vám nezbývá moc času. Viděla jsem ho umírat. Počkej, to je ta ženská ze začátka, ty vole! Tede, teda Frede, Frede, Frede! Nečekala jsem moc dlouho. Super, to jsem dopadl. Doslova. Přátelé, já moc doufám, že se vám toto videjko líbilo. Pokud ano, víte, co máte udělat. Zanechte nějaký pěkný komentíček, lajčíček. Moc krát děkuji všem hrdinům. Hero Hero, najdete v popisku, děkuji za podporu. Mějte se krásně a nazdar, kryplosauři. Příští týden vás čeká epické vyvrcholení naší dlouhé série Čtyřlístek. Poslední tři epizodky již nyní najdete na Hero Hero. Odkaz v popisku.